Tell me about Noel. Je to tady. Ono to skutečně přišlo. Nevím sice po jaké době, ale je to tady. Počkat, kdy naposled jsme vlastně natáčeli? Fradit, to už je taky nějaká dobička, že jo? Fradit. Poslední Fradit vyšel 2.11.2020. Ty blaho, to letí, to není možný normálně. Čestem lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Fradit. Tentokrát je znovu podíváme na náš oblíbený Fradit, který taktéž máte dole v popisku, takže pokud máte nějaké hezké memečka, nějaké videjčka nebo tak něco do minutky, tak to tam postněte a my se na to podíváme v dalším videjku. Každopádně dneska se podíváme na memes, které by se údajně měly týkat hlavně mě. Za to můžete vděčit panu Furymu, na kterého vlastně máte odkaz dole taky v popisku. Určitě se na něj mrkněte a budu moc rád, když ho budete sledovat, protože tenhle člověk taky zařídil, abych vůbec na něco dokázal reagovat, ale věřím, že postupem času tam budete dávat mnohem více a více věcí. A my se vrhneme na to. Dámy a pánové, příjemně se usaďte, něco dobrého k pití, k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Takže jako první tady máme hold štěstí nikdy nepřeje každému. Frajer, když koupí klíče na bedny a nevypadne mu nic. Randy, když si koupí klíče na bedny a vypadnou mu ultravzácné bluty. Tohle je pravda. Já jsem otevřel už za celou kariéru tolik beden, že to je až nespočet. Randy jich otevřel mnohem míň než já. A padlo mu mnohem víc než mě, takže ano, musím souhlasit. Některé děti to prostě nepochopí. Mohl bych být ještě jednou v hodnocení? Ne, může být jen jednou. Přesně tak, dámy a pánové, to je přesně ono, jasně, když už jsi byl jednou v hodnocení, nemůžeš být dvakrát, ale prostě jsou tady lidé, kteří tohle prostě nechcou pochopit, takže buď jo, tady se strefil. True story. Vydávat videa pravidelně, na konci měsíce vydat 3 videa. Dámy a pánové, tohle se skutečně stalo, já jsem jednou prostě nevydával videa a v jeden měsíc fakt to bylo, na konci denně vyšly 3 videa. Bylo to kvůli tomu, že se mi tam nahromadili videjka. Hodně se toho stalo na YouTube a zároveň jsem musel dodržet sérii hodnocení kanálu, tehdy to byl tuším, že třetí nebo čtvrtý díl, takže jako úplně to bylo boom. A doslova, jako jsem se zapotil jak tady typek na obrázku, jako fakt tohle je true a je to z reálného života samozřejmě. Zdravím tě, pokud máš rád platformu Twitch, pak určitě nezapomeň zamítat na kanál KTigress, který máte v popisku videa, a užít si tak skvělou zábavu jednak se zábavnou streamerkou, tak i super Fleshcraftem, zároveň s chatem a skvělými moderátory. Pokud seš ale však fanda spíše YouTube scény, pak nezapomeň taktéž v popisku videa navštívit její kanál, kde si můžeš užít všechny klipy ze streamů. Budu moc rád, když tuto osobu budete sledovat, protože je vážně úžasná a zaslouží si každého nového člena. Každopádně, my jdeme na video. Asi každý má takový výraz. Marihuana, kokain, právě když mu padne nůž z bedny. Tohle bych se chtěl v životě taky dožít, to je pravda. Ale můj výraz by určitě byl jednoznačný, to určitě. Nepřátelský CSGO tým, plně nabušenci, víš což, prostě, Frajer, Randy a Bunny. Nice. Tak to ještě vracíte do starých kolejí? Frajer, když znovu obnovili Fradit, diváci. Přesně tak. Teda já si aspoň myslím, že by to takhle být mělo podle všeho, takže snad to tak skutečně bude, dámy a pánové. Hold, stává se. Frajer, když s Randym hrajou CSGO, si víš co, hrajeme, prostě pohodička. Frajer, když mu rupnou nervy Randy. Za práci její odměna. Když Frajer nedá nějaké mladší diváky do hodnocení kanálu. Mladší diváci, to není fér. Přesně tak, a pak si to tam vylívají v komentářích. Naštěstí tito lidé už byli na mém kanále permanentně zabanováni, díky bohu. Dokonce jsem chytil příčinu i ty, co mi nahlašovali videa, oni si fakt mysleli, že na to nepřijdu nebo co. Takže... True. Negativita a toxicita na Frajerovém YouTube kanále. Frajer, pozitivita je základem úspěchu. Přesně tak. Pozitivita je základem úspěchu. Přesně tak, dámy a pánové, přesně tak. Tady máme takové dva memky hned pod sebou. Někdo, kdo je Frajer? Diváci, excuse me, what the... Not bad idea. CSGO, Nightcore a Buzz Boosted? Reakce na Fraditu. Yes. Přesně tak, dámy a pánové, ten Nightcore a Buzz Boost to bude hodně těžké v budoucnu, protože YouTube jaksi začíná promazávat starší videa, takže já se bojím, že na mém kanále další videjka prostě zmizí, už tam jich i pár zmizelo.
Takže se asi tenhle kanál brzo docela dost pročistí a já doufám, že zrovna ty, co měli dobrý úspěch, že tam zůstanou. Ale když ne, tak prostě bohužel, no, musíme prostě dodržovat podmínky YouTube. Je čas na změnu? CSGO a frajer se drží krásně za ruce, víš co, tedy on projde ten Fradida. Přesně tak, to je přesně on, čo. A je to prostě tak, no. Jako tohle je fakt true a cítím se tak odloučený. Ale je třeba jít dál. Postavit se tomu nejlepšímu. A v tomto případě je to pravda. Takže dámy a pánové, tohle bylo z tohle videjka všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a sdílet tohleto videjko a napsat do komentářů, co byste chtěli vidět příště. Já se v tuto chvíli s vámi loučím a už čtvrtečního videa se mějte a ve zdraví. Čus.